No a pak máme další novinku, ta je taky pěkná. To se nám tady ozvala paní, která si koupila vstupenku, jak vidíte, dvě vstupenky za 2300, což je zhruba dvakrát tolik, než co jsem ty lístky stojí. A koupila si je u fantastického serveru, ten se jmenuje Viagogo. Když se podíváte, tak po Viagogo píše DTS, píšou o tom noviny, pozor na společnost Viagogo, protože ona má sídlo ve Švýcarsku, to není prodejna, to je jenom tržní místo. A tady ta paní zaplatila 2400 místo poloviny, s tím, že, jak jsem se dočet, řada těch lidí ty lístky vůbec nedostala, nebo je dostala, ale jinam a jindy a tak dále. My jsme se tady s paní spojili, že to s ní nějak vyřešíme, ale chci vás upozornit, jsou jen tři místa a je to na našich stránkách, stránky show Jana Krause CZ, kde je, že si to můžete koupit tady v divadle u pokladny, nebo Ticket Portal, nebo Go Out. Jinde ne, a pokud je to jinde, může to být překupník, bude to dražší, to už je vaše věc. A tady to není jen překupník, tady je to velký otazník. Takže ušetřte si peníze, bylo by pro nás mrzutý, kdybyste byli kvůli nám ošizený nebo okradený.